Tak přijeli jsme do Mšický Žehravic a byla tam večerní akce, kde se všichni shromáždili. A začalo všichni se na nás vrhli, začali nás zdravit a bylo cítit, že tam jakoby na první pohled nebacíme. A potom začala v zásadě modlitba, kdy oni tancovali. No a potom začali odvádět děti. Odváděl je neznámo kam, ale bylo to jako dost jasný. Jakmile cokoliv děti udělali špatně nebo třeba dostatečně dávali pozor, tak je prostě odvedli. A po chvilce se vrátili zpátky, někdy po delší chvilce. A potom byla pauza v programu, takže tam byla večeře. A po večeři nás ostatní, co jsme tam byli poprvé, tak učili tancovat. A tam teda už tolik neodváděli děti, ale pořád tam byla taková napjatá atmosféra. U těch dětí znát, že to nebylo úplně uvolněné. No a potom v zásadě večerní program skončil. A jelikož my jsme tam neměli domluvené spaní, tak jsme zase jeli pryč. Když se vrátíme k těm dětem, tak oni odváděli hlavně teda na tom začátku. Je to tak. A můžeš uvést nějaký příklady, všim si z něčeho konkrétního, co třeba udělalo nějaký konkrétní dítě, za co bylo teda odvedeno? A pamatuju si u jednoho dítěte, protože oni seděli, když se sedělo v kroužku, tak ty děti měly takový molitany, že seděli na zemi v tureckém sedu právě před rodičema. No a jednou to dítě, jak sedělo v tureckém sedu, tak si s ručičkama lehce jako pleskalo do nohou, že si tak jako spíš hrálo, že se asi nudilo, protože všechno bylo v angličtině, takže u toho dítěte, jakož bylo malý, tak si nejsem úplně jistý, jestli všemu rozumělo. Takže chápu, že prostě asi se nudilo. No a tím, že nevěnovalo 100% pozornosti tomu, co se odehrávalo, nebo to aspoň tak nevypadalo, tak prostě jeho matka ho vzala a vrátilo se dost, jak kdyby ním pravil blesk, no. Vzpomínáš si ještě na nějaký příklady toho, jak to většinou fungovalo, odváděli to matky nebo otcové, věděli o tom otcové, nebo jaká tam byla mezi nimi jako komunikace? Většinou, tak 90% to bylo, že matka rovnou to dítě vzala a rovnou šli. Snad vždycky to odváděly matky, jenom jednou jsem viděl, že odvádí tu holčičku táta, ale tam si nejsem jistý, jestli to třeba nebylo jenom na záchod, protože se nejdřív díval právě po matce, jestli někde není, že se jako rozhlížel. A jenom jednou bylo, že ta matka právě, to nevím přesně, co to dítě udělalo, ale že byla taková jako nejistá a to dítě ještě na ní zkoušelo jakože nic a že v pohodě, takový ty smutný oči, a ona právě se podívala na toho otce a ten jenom vůbec nic neřek, jenom jako přikejv, a ona teda vzala dítě a šla. Tak to bylo takový zajímavý. Jo. Jak na tebe celkově působila ta atmosféra a to, co říkali? Bylo to, dávalo to smysl, nebo co vlastně oni říkali o světě venku?
o světě venku, že spoustu věcí je matoucích. V zásadě zabředli jsme tam i do konverzace s jednou starší paní a že ona i peníze pro ní přišly matoucí a že naopak je takhle ráda, že vlastně to nemusí řešit. Protože připojíme, oni ti členové nesmí mít peníze, že jo, vlastně. Je to tak? Takže ona řekla, že takový to naprosto vyhovuje a že je hlavně hrozně super oproti normálnímu světu, kde každý řeší sebe. Takže tady v komunitě člověk má tu komunitu a řeší jakoby ostatní a je tam pro ostatní a ostatní jsou tam pro něho. Kolik dětí přibližně myslíš, že odvedli za tu dobu, co jste tam byli na tom schromku, třeba během té první hoďky? Během té první hodiny těžko říct, soudím jenom podle toho, koho všeho odvedli, nevím přesně, jestli je teda vedli na záchod nebo někam jinam. Každopádně, když tak bych měl odhadnout tak 10 dětí během první hodiny, což se může zdát jako ne tak velký počet, ale těch dětí za stolik tam taky nebylo, takže... Rozumím. Stávalo se někdy, že odvedli to stejné dítě vícekrát? Nebo jakoby, jak se chovali ty dítě, když se vrátili? Zlobili furt dál? Nebo byli jako divoký? Bylo, na většině z nich bylo vidět, že jakoby se jim něco stalo, že prostě najednou byli úplně klidní a jak už jsem říkal, přejetý bleskem. Měli třeba i nějaké jako slzy v očích nebo něco takového? Jedno dítě mělo. To bylo to, taky, no. To bylo právě to, co si hrál s těma nohama. Mm-hmm. Tak to bylo přímo naproti nám, takže tomu jsem viděl do tváře a to bylo, že buď mělo na krajičku, nebo během toho, co bylo pryč, tak brečelo. Že mělo takový skelný oči, ale nemůžu to říct jistě, ale nedivil bych se tomu, protože tam se odvádělo za maličkosti. Jo. Pojednáš si ještě na nějaký jakovýhle detail toho, co ty děti třeba dělali, jak to byly? V zásadě stačilo cokoliv. U těch větších už to muselo být něco většího. U těch menších stačilo, třeba tam bylo asi roční dítě. A to prostě jenom se úplně běžně ozvalo, ani ne nějak hlasitě, ale jako... Ozvalo se, no a tím, že právě na sebe strhlo nechtěnou pozornost, tak ho matka odnesla. Bylo to často vidět takhle, že jakoby reagují na to, že se kouknou jako nějaký členové komunity? Nebo všimali si toho ty lidi právě, ty ostatní? Nebo šlo spíš o to, že ty rodiče jenom? Často to úplně nebylo, ale bylo vidět... Hlavně na těch holkách, a teď myslím mladistvích, takže holky v pubertě, tak bylo na nich vidět, že hlavu mají natočenou směrem k programu, ale očima sledujou, co se děje. Že právě mi přišlo, že ty členové se tam jako snaží nekoukat, tam, kde se něco právě nebo dítě se tako ozvalo. Ale když se koukli, tak to dítě většinou potom šlo. Jasně. No, podařilo se tobě mluvit s nějakým dítětem třeba? Jakoby umožnili vám to vůbec? Nebo jaký tam byl ten vztah?
otci při vítání nám ten jeden otec představoval rodinu a i svoje tři děti. A měl dvě holky, jednoho kluka. A při představování představil právě nejdřív ty dvě holky, potom toho kluka. A u toho kluka zůstal, že se učí česky a tak, a mluvil jenom o něm. Každopádně o těch holkách ne. A když jsem jenom toho kluka chtěl pozdravit, tak se hodně, hodně zdráhal, takže s ním úplně nešlo ani jako mluvit. Ale samozřejmě u celou tu dobu tak tam u nás ten otec stál. Jo. No a potom další scéna, co si vybavuju, tak když jsme právě přicházeli k tomu stolu, tak za tím otcem jedním, tak si dítě hrálo a nějak jestli mu zalomcovalo decentně se židlí nebo něco takového, že si prostě hrál, že to bylo malý dítě, tak úplně přišla ta matka s dalšíma dvěma klukama, ty posadila a on úplně jenom jako kejvnul na to dítě za ním, ať ho jako rovnou odvede. Ten otec jako. Ten otec. Mm. Že úplně jako rovnou, tam to bylo podle něho asi jasný. A co mě ještě tak napadá, tak tam byla jedna scéna, kde já jsem se bavil zase s jiným otcem a on tam měl vedle sebe holčičku, tak ta prostě chvilku tam stála vedle něho, no a potom, když jsme se bavili díl, tak tam začala poletovat a nejdřív na ní lusknul, skoro jak na psa, a přivolal si ji zpátky, tak jako to poslechla, no a po druhý právě hned nepřiběhla na to první lusknutí, tak se mnou se bavil úplně klidným tónem a na ní úplně jako takový to potichu, ale rázný jako větí, kdy se sklonil asi 20 cm před její obličej, ukázal jí prst, něco jí jako pošeptal, ale docela důrazně, a zase potom na mě byl usměvavý, tak to bylo takový jako hrozný protiklad, že tam ta dynamika těch dvou rozhovorů byla úplně jiná. Překvapilo tě to i jakoby vůči tomu, protože oni umí působit velice jakoby přátelsky, ať bylo to jeden z takových těch bodů, kdy jako máš pocit, že spadla ta maska, nebo něco takového? Bylo to rozhodně, že ten otec měl tam dvě role. Měl tam tu roli toho otce, která byla dost jako rázná a přísná, a měl tam tu roli, kdy se tvářil na mě jako vlastně kamarád a že jako jo, všechno v pohodě, všechno krásný a tak. Tak to tam bylo dost znát.